Ahoj děti. Tak nacházíme se na straně 5, nadepsané A5 a pokračujeme třetím cvičením. Co děláme nejdříve, když máme nové cvičení? Ano, vy už to čtete zadání, tak prosím. Přečetli jste. Prohlížej první cvičení a napiš. Tak, tady máme nějaké výroky. Dáša maluje a nevíme, kolik vodníků. No tak to nám nezbývá opravdu nic jiného, než se podívat do prvního cvičení. Takže hledáme dášu a hledáme, kolik vodníků namalovala nebo maluje. Takže ze třetího cvičení se musím podívat až do prvního cvičení. Míša, vaše ka dášu mám tady. Maluje, cože to chci, jo, vodníky. Takže vodníky a těch je deset. Výborně. Ještě jednou děláme společně. Pavel maluje a tentokrát hledáme piráty. Míša, vaše je. Daž... Pavel, Pavel, jo, taky jsem to mohl vzít zezadu. No ale teďka vodníci mě nezajímají, ale zajímají mě piráti a těch je pět. Tak tohle jsem našel, abych vám to pomohl a vysvětlil, co se s tím má dělat, a já si myslím, že jste to pochopili. Přerušte video, no a zbývající informace vyhledejte sami. Nic těžkého, takže řešení. Tak 10 a 5 to jsme vyhledali společně, to máme správně. Vašek maluje dva Piráty máte. Míša maluje 10 vodníků. Máte skvělý. A teď mě napadá, že tohle by se, v tomhle by se dalo ještě pokračovat dál. Dávejte si otázky, nebo spíš výroky, a nechte vyhledávat toho druhého, kolik maluje, já nevím, kája, co tady nemáme vodníků, anebo dáša pirátu a tak dále. Ano?